Dnes podniknem práci jen tak pro radost do uši. Jedna importní firma dováží spoustu druhů luxusního zboží z celého světa. Zrovna včera jim přivezla další loď zboží do přístavu a já mám na některé položky v jejich seznamu zálus. Co tak extra mají, co my nemůžeme mít, pane? Už dlouho jsem nekouřil opravdu dobré doutníky a oni jich mají skoro tunu. Doutníky? Ano, doutníky. Co je na tom divnýho? Zákazníci v našich nočních podnicích mají o luxusní kvalitní doutníky zájem. Přitom jsou tak drahé a špatně se schání. Když získáme nákladák plný těch nejlepších doutníků, je to skoro tolik peněz, jako kdybyste udělali banku. Co? Ech jo. Prostě mi přivezte ten nákladák. Pauli vám řekne co a jak. OK. Takže věc se má tak. Pauli, o co sakra jde? Jak to mám sakra vědět, Tome? Máme prostě lohnout nákladák plnej drahých doutníků. Don pro ně má odbyt a vydělá na tom. Takže když je chce, tak je bude mít. Vypadá to jak práce pro nějaký zlodějíčky nebo jako pěkná levota. Na to se vykašli, Tome. Doutníky, které musíme ukrást, jsou složeny v bednách přístavu, v jedný z hal. My je potřebujeme dostat na nákladák a pak s ním odjet z přístavu. Nejdřív se ale musíme dostat dovnitř. No a to uděláme jak? V přístavu teď má ještě silnější stráž než za Morela. Přesně. Násilí není na místě. Musíme se tam dostat pěkně v klídku. Ukradneme nějaký z nákladáků, který pendlují mezi přístavem a skladištěm ve městě. Ty auta mají na sobě nápis Atlantic Import. Počkáme si, až nějaký vyjede z přístavu, budeme ho sledovat a někde na klidném místě daleko od poldů mu zatarasíme cestu. Vystřelíme do vzduchu a až vyleze, musíme mu sebrat jeho papíry, aby s nima pustil jednoho z nás do přístavu. To toho chudáka zabijem? Ne, bejvaj to poserové, stačí, když mu ji natáhneš a dá ti všechno, co má. Do přístavu s tím nákladákem pojedeš ty, Tome. Tam naložíš bedny s doutníkama a odvezeš je na domluvené místo. Já si to sám naložím, odvezu a pak asi vykouřím. A co jako budete dělat vy? My budeme čekat kousek od přístavu na předem smluveném místě. Kdyby tě tam někdo pronásledoval, postaráme se o něj. Ty potom dovezeš auto do našeho překladiště. No, to je paráda. Jak ty bedny poznal? Budou mít na sobě nápis Scorsese Import Export. A to domluvené místo? Tam teď pojedeme a já ti ho ukážu. Jo, nejdřív zajedeme tam a pak pro ten nákladák. Tak jdem na to. Zdravím lidi, já vás tady vítám u pokračování z Mafie a už se pomalu, ale jistě blížíme ke konci, dámy a pánové. Samozřejmě jsem koukal, že hromada z vás u mě ještě nemáte odběr, takže pokud sledujete moje videa a líbí se vám moje tvorba, tak tam ten odběr dejte, protože vás to nic nestojí a mě tím mega pomůžete. No, já si nejdřív teda skočím za Vincentem pro zbraně, to by asi mohlo být úplně nejlepší, pak za Ralfem a pak pojedem. Tak dělej, Vincente, sakra, to je doba, ty vole. Ahoj, chlapci, tak co to bude? Tomu vydej nějakou pistoli a pálku a nám dva Tomsny. OK. Díky. Díky, Vincenzo. Ten taxikářský outfit, až teď jsem si ho všiml, že ho zase mám, tyjo. To jsem nechtěl, já se omlouvám. Sakra, nemůžu ho nějako přeskočit třeba, to nejde, dobře. Takže před něj se nedostanu. Teď musím jít za tím Ralfem a pojedeme. Nazdar, hoši, mám tady pro vás něco drobek většího. Cadillac. Jo, ten se mi líbí. Vypadá slušně. Takhle se do něj dostanete. Jo, to zvládnem. Děkujem, Ralfe. Není záč. Tak jo, dámy a pánové, dostaneme se do toho auta už konečně, takže si ho tady vezmeme a pojedeme tam na to smluvené místo v tom Works Quarter. Pokud se nepletu, jestli je to správně. Počkej, jo, je to Works Quarter. Tak, fičíme.
projedem to tady, doufám, že se nerosekám, fajn, to je normálka, na to už jsem si zvykl. Takže teď zajedeme na to místečko ve Works Quarter a vysadíme tam sama. Dobře, takže tam teda vysadíme sama, takže očividně s Paulím teda pojedeme pronásledovat ten nákladák, jestli jsem to teda tak pochopil správně. Akorát by bylo dobrý to tady někam neposlat, aby to auto bylo ještě použitelný, když si nejsem jistý, jestli já s ním úplně pojedu, protože si myslím, že pojedu už jenom jakoby tím kamionem, jestli mi rozumíte. Protože vlastně ten kamion ukradnu, pak pojedu do toho přístavu, pak s tím kamionem pojedu sem. No a pak zase do toho, no tak jasný, tak do prdele, suko štěta. Prej zbav se těch policajtů. Zbav se těch policajtů! No teď já se jich zbavím, ty vole. Čumek se tady s nima budu nahánět do kolečka, ne? Výborně, teď už tam můžu jet zpátky. Teda aspoň doufám, že tam můžu jet zpátky, že to je v pohodě, že mě tady nikde nezastaví bengáči a že mě nebudou vysírat tady ty dva nímrodi mě v autě. OK, je to tady. Tohle je ideální místo. Hele, když už jsme tady takhle spolu, chtěl jsem se vás na něco zeptat. Co pak máš na srdci? Ale dostal jsem takový nápad. Nechtěli byste se mnou jít do jednoho kšeftu? A co je to za kšeft? No, je to velký kšeft. Sám bych to nezvládnul a vy jste mi dobrý kámoši, známe se, rozumíte? A co Salieri, ten o tom ví? Ne, ten o tom neví a ani nemusí. Pro jednou bych ho z toho vynechal, ten už má peněz dost. A co je to za kšeft? Vyhlíd jsem si jednu takovou banku. Cože? V klidu, uklidněte se, je to v pohodě. Ta banka není moc dobře zabezpečená, je to jen taková malá bančička. Ale na konci měsíce mají v trezoru spoustu peněz. Byli bychom docela bohatí, kdyby se to povedlo. A nebo mrtví. Poslouchej, o co ti sakrade? Teď my už jsme bohatí. Hovno, nemáme se špatně, ale rozhodně nejsme bohatí. Salieri není špatný, ale aspoň jednou bych chtěl mít ze své práce zaslouženou odměnu a nejenom nějaký zastraný podíl. A co ty, nejsem si jistý, jestli to je dobrý. Do tohohle já nepůjdu. Rodina pro mě hodně znamená a tohle je skoro jako zrada. Dobře, asi máte pravdu. Kašlu na to, jenom jsem se ptal. Zapomeňte na to. Dobře. OK, myslím, že je čas. Já se jdu připravit, zlobte vás. Za chvíli jsem tady. Tome, jedeme k přístavu. No a teď jak on tam vlastně mluvil o tom, že nechce mít jenom podíl, že chce taky jako z toho něco mít, tak jsem si přesně vzpomněl na takovou tu cutscénu, kde se vlastně ten Tommy Angelo bavil s tím detektivem a říkalo vlastně, že Salieri s Morelem dělali pro nějakýho týpka, a Salieri taky nechtěl mít nějakou svůj vlastní podíl, proto se zbavili toho týpka a pak si rozdělili město na půl. Takže vlastně Paulí dělá úplně přesně to samý, co dělal Salieri, by se dalo říct. Akorát, že nám se to úplně nepovede, posere se to a hra jakoby končí, což je trošku sad story, ale je to docela promyšlený. Teď si počkáme na nějaký nákladňák a budeme ho sledovat. Na vhodném místě mu věď do cesty a vezmeme si, co potřebujeme. Dobře, takže teďka musím počkat na ten nákladňák, až vyjede, to chvilku bude trvat. No hele, a nákladňák už jede, tak ho musíme pronásledovat. Musíme počkat, až vyloží veškerý náklad, co na sobě má a můžeme jet zpátky do toho přístavu. Tudíž teďka pojedeme takhle krásně za ním celou cestu. Ale tak jako úplně paráda, víš co, pojedeme si tak jako pohodička, klídeček, číleček, jedem si za ním, já doufám, že mě nevybrzdí a nenarvu to do něj. To by bylo opravdu to poslední, co bych jako teď chtěl udělat, ty hajzla jeden zasranej. Jo, parádička, už jede dál, už mě nebude vybrzďovat, teď můžu pokračovat v cestě. Teď pojede doleva nebo až na ty, teď pojede doleva. A jak to tam poslal do té lampy Nimroid? To je koště.
Tak on tady teďka odbočí doleva, tady potom zatočí doprava do té haly. A my si na něj už jenom počkáme, protože on pojede 100% tudy, tak si tady zastavím někde šikovně, aby mě nemohl předjet. To znamená, že třeba tady tak lens. To by mělo být asi úplně ideální a počkám si na něj, až pojede. Jenom teda se musím vybavit baseballkou. Bez baseballky to nepůjde. Ty už tady čekám třeba jako půl minuty a furt nejde, jo. To mě zajímalo, jak dlouho to trvá, než jako pojede. Jo, nestajím blbě, to už nejde nějak moc dlouho. Jo, a já jsem si nasedl dozadu, no tak tady to teda zjistím. Už jede. Takže přece jenom jsem jakoby vylez včas. Tak, pojď sem. Ty mě na pokoji. Chyťho, musíme mu vzít doklady. Naval jsem tady a nic se ti nestane. A vám nic nemůžu dát. Jak nemůžeš dát? No, hele, už je mám. Já teď pojedu za Samem a počkáme na tebe. Držím ti palce, Tome. Super, nákladák teda máme ukradený, Pauli jede napřed na to domluvené místo a já jedu pro ty bedny. Pokrademe si tam bedny s doutníkama, takže by to mohlo být v pohodě. Doufám, že se tam nic neposere, že to bude všechno probíhat tak nějak v klidu, nebude se tam extra zbytečně šutit. Do prdele. Nevadí, nevadí. Důležitý je, že mám furt plný životy, takže můžu jet. Tak to zaparkuju, dám jim papíry. Stop! Ukaž mi svoji propustku. V pořádku, můžeš jet. Výborně, takže papíry máme v pohodě. Tudíž nás pustili dovnitř a my to tady můžeme počořit, dámy a pánové. A ty bedny by měly být tady a měl by tady stát týpek. Já jsem správně, já si myslím, že jsem správně, že se nemusím ani extra nějak ohlížet. Myslím si, že to půjde. Jo, to je ono, je to přesně tady. Na první dobrou jsem tam dojel. Akorát by bylo dobrý tady ještě na první dobrou zaparkovat. Tak, zaparkovaný, doufám, že to je v pohodě, že se to otevřelo. Otevřelo, jo, pohodička. Bedny jsou tady, tohle to jsou ty bedny, co potřebuji ukrást. Kampák, co se tady poflachuješ? Dnes se nám hodí každá ruka. Potřebuju, abys odnes tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Já si teď odskočím, až se vrátím, ať je to hotový. Jistě, pane. Dobře, takže my musíme odnosit ty bedny do spediční haly, nebo jakoby musíme, nemusíme, hele, já s tím dokážu vyjebat. Protože dokážu říct tady těm dvou nímrojdům, aby to odnosili, sleduj. Nazdar, chlapi. Co potřebuješ, kam? Chlapi, je potřeba odnosit tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Ach jo, tak dobře. Jdeme, chlapi! Tak výborně, oni budou nosit bedny, tím pádem to mám pošéfený, že bedny se odnosej. Jestli tomu rozumíš, a teď si tady jdu počořit já tyhle bedny. Tak jedna, ježíš, tohle bude na dlouho. A on 100% mezi tím stihne přijít. Další bedna, kurva, kam jdu obráceně, tady to je. Schválně, kdo bude rychlejší, dámy a pánové, jestli oni nebo já. Ale už tam nesu čtvrtou. Kurva, kolik tam přijde? 12? Či tak nějak? Já mám takový pocit, že jich tam bude 12 celkově, ale nejsem si tím úplně extra nějak moc jistý. Jich tam mám 6. Tam to neseš. Těhle beden se nikdo nesmí ani dotknout. Stráže, máme tu zloděje! Počkej, jak zloděje? Já to potřebuji zahodit. Jak zloděje? Já ti dám takovýho zloděje, ty hajzle. Potřebuji si přebít, kurva. Tak polez. A další dole vyklepnutej, kurva, to se zase posralo úplně neskutečně. Ne.
Ne, Pampa! Kurva, náboje! Do píči! Další, děláš si prdel? Ne, ty mrtko! Tohle to se nestalo, dáme pánové. Zkusím to udělat jináč, já tam zkusím odnosit třeba 3-4 bedny napřed, protože to vím, že stihnu. A pak půjdu nosit jakoby, že bedny s těma týpkama a pak pošlu toho týpka do prdele, protože jináč nemám šanci to udělat a dostanu vykropeno, protože jich tam na mě naběhne úplně tucet, chápeš. Plán B je takovej, koukej, hele, řekneme tady těm dvou týpkům, ať to jdou nosit. Já odnosím 4-5 beden bych mohl stihnout. Zdar, chlapi. Co potřebuješ, kam? Chlapi, je potřeba odnosit tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Ach jo, tak dobře. Jdeme, chlapi! A pak bych mohl jít pomoct těm dvou šulinům a pak odnosit zbytek. Jo, takže hele, koukej, uděláme to, že následovně, jo, koukej, hele. Říkal jsem tak 5, ne, nebo možná 6 jich tam zkusíme dát, jestli se to nepovede, tak budu okrát tak nasranej. Hele, už je zpátky, tak to já jdu pryč. A jdu nosit bedny. Hele, ten už tam stojí. Hora. Dělám jakoby nic. Jediná výhoda dobrá je v tom, že už se mi tam povedlo pár beden nanosit, takže nebudu muset nosit vyloženě úplně všechny. A ten píču se tam protahuje, dobrý, vůbec nemá šajnu, že se tady něco děje, tak tady odnosíme rychle ty bedny. Já si myslím, že by to mohlo jít docela rychle, tohle to dáme a pánové. Jo, a teď bychom měli jít pro poslední bednu a ostatní dvě tam donesou oni, takže to je v pohodě a půjdeme zase za tím týpkem. Teďkon by tam měl být dialog, že bychom měli někam poslat a já bych měl donosit správně ten zbytek, pokud se nepletu. Tak hele, bedny jsou. Tak já jdu za ním. Hele, už běží. V pořádku, ale je to tady naházený jak odpadky. Takže pohodička, já si doběhnu tady teda k němu. Nebo k těm bednám, chápeš? A on jde za mnou, anebo jde někam jako do prdela? Kolik jich tady ještě je, těch beden? 2, 3 a tady jsou 4, je 7, jo? Dobře, fajn. Beru to na vědomí, to by nám mohlo vidět, dámy a pánové. Zkusíme to, risk je zisk, uvidíme. Pane, někdo vás tu scháněl. Chlapi tam u vlaku vás potřebujou, mají tam nějaký problém, víte? To jsem si mohl myslet. Jak tu nejsem, všichni se hned flákají. Výborně, tak já si tady jdu naložit zbytek těch beden. Jde do hajzlu, super. Tak, posledních 6. Hele, už ho nevidím, takže za chvíli bude na cestě zpátky. Znamená, že musím fakt jako teďka rychlovka naházet to tam. Už jde? Ty vole, to je v prdeli. Myslím si, jestli to byl on nebo ne. Ne, dobrý, to nebyl on, v pohodě, super, takže to stíhám úplně na pohodu. Dobrý, nejde. Já můžu jet, hezky pěkně. Ty vole, to byla čistá práce. To je nádhera. Teď pocit nekontrolovatelně rychle zmizet. Tak tamhle to prohulím tou bránou a jedu rychle pryč. Nesleduj, hele. Stop! Do uprdele. Jedem. A ušutěj. Ty vole, oni mi dost možná prostřelili hnedka na první dobrou nádrž, vole. Tak to není dobrý. To dojedu tak možná do toho Works Quarter a tam končím, ty vole. No jasně no, ta nafta nebo benzín nebo na co to jezdí, jde kurva dolů. No do prdele. Teď se, dámy a pánové, budete moct podívat, co se stane, když budete mít prostřelenou nádrž, jo? Jakože takhle. Jestli dojde na to, že se neopraví a dojde mi benzín. Do prdele, oni po mně šutěj a rozšutili mi... No já bych rád.
Tak je rozšutěte, ale ty vole, co to je kurva? Tak se ukáž, jak to máš bez bouchačky. No do prdele, pomoct. Pojďte sem. Rozsekali je, nebo ne? Haló? No, ale mám hodně málo benzínu, fakt hodně málo. Kolik jich tady je? Ještě dost. Dej mu, Pauli, dej mu, vykrop ho. Dobře, musel jsem já. Ještě někdo? Jo, aha, já mám jít na skladiště, chápu. Už jsme doma, tak to v tom případě jdeme na skladiště. S rozsekaným nákladňákem, ty vole, s hovno benzínem. Jsem vůbec zvědavý, jestli tam dojedu. Vůbec to nejede, kola mám prostřelený, benzínu mám minimum. Nedá se to ovládat, to je hrozný. Prosím, ať tam aspoň dojedu. Ale dobrý, už jsem tady na tom zvedacím mostě a ještě furt mi nesvítí takový to červený očičko tam u toho benzínu, takže pohoda. Joj, jak jsem ho otočil, jaký Beyblady tady jedu. Jo, moment, on ten nákladňák má poškození, tak to pozor, pozor. Tak to musíme trošku opatrnějc. Ale jenom jako malinko decentně opatrnějc. Zase nesmíme jako přehánět zbytečně. Je opatrně do té zatáčky, bo to driftuje. Si radši přibrzdím, kdyby náhodou se něco jako tady chtělo srát, tak abych se zbytečně nerozsekal o tu zeď, nebo o lampu, nebo o něco. Co já vím, co mi tam do té cesty může skočit. No hezky, už jsem za Julianyho mostem a až tady se mi jakože ne rozsvítila, ale teprve začala blikat taková ta hladová kurva u té nádrže. A myslím si, že bych to mohl jako nějakým stylem dát na to skladiště, dámy a pánové. Doufám, že mi fakt jako nedojde benzín, ty vole, to by mě fakt těžce nasralo. Proto jako fakt těžce pospíchám, abych tam byl co nejrychlejc a doufám, že mi nedojde benál a jinak to bude na pohodu. No, tady už jenom doleva, to půjde. Já vím, že to vypadá zajímavě. Že to bude asi těsný, jestli mi ten benzín dojde, ale myslím si, že mi nedojde, že to bude takový akorát tip-top. No, paráda, jsme tady a benzín nám nedošel, takže pohoda. Já podle mě musím počkat na Paulího. Nebo ještě zkusím přeparkovat ten nákladňák, ale myslím si, že tím to nebude. Ne, nákladňákem to určitě není. Takový to, když prostě půl hodiny čekáte na Paulího, dámy a pánové, a pak zjistíte, že vlastně Paulí měl jet s váma. Nevadí, no, tak jsem si dal, že misi jakoby znova, nabral jsem Paulího a jedu znova na to skladiště, protože jináč bych tam mohl čekat třeba celý den. Dneska to byla fakt paráda. Zatímco vy dva jste se flákali, já jsem přinosil aspoň tunu beden a všude okolo přitom byla spousta chlápků s bouchačkama. Někdo to udělat musel a ty seš z nás nejmladší. Sam má dobrý nápady. Jo, tak sám. Takže příště vám na to seru, kamarádi. Ten nákladňák budeš vykládat ty. Já už na žádnou z těch beden ani nesál. Tentokrát to vezmu trošku někudy jinudy než předtím. Nepojedu přes spadací most, pojedu... No to se ještě uvidí. Pojedu přes Chinatown a pojedeme vrchem, dámy a pánové, udělal bych to asi tak, že jednou pojedeme taky trochu někudy jinudy, abych zjistil, kudy je to rychlejší a kratší, protože stále nedokážu určit, jestli je to rychlejší tady tudy a nebo přes tunel a most. Hoj, bengáči, pardon. Já nechtěl. Pán, já se omlouvám, pan policajt, já nechtěl. Ty kurvy jsou rychlejší než já, jak je to kurva možné? A pojď, lampa. Ahoj. Policajti objímají lampu. Mají to tak rádi. Asi jsem přišel na jejich tajnou úchylku. Je to objímání lamp. To je jediné, co je uspokojuje. No i když mě teda spíš uspokojí řízek a bramborový salát, ale...
Dejme tomu, že oni mě chtěli zatknout a jakmile začali objímat lampu, tak v ten moment už mě zatknout nechtěli, už byli spokojení. Ty vole, zase jsem tady. Ale pozor, tentokrát mi nebliká ta hladová kurva, dámy a pánové. Buď jsem tady rychlejc, a nebo nevím, jak je to možné. Výborně, dokázali jsme to. Tak se podíváme, co jsme to dovezli za zázrak, ne? Jasně. Doufám, že se to cestou nějak nepomlátilo. A sakra, pár se jich vysypalo, doutníky jsou na maďaru. No ale není to zas tak hrozný. Tady se jedna jenom převrátila, tak ji narovnáme. A do prdele, to se mi moc nepovedlo. Co tam pro boha vyvádíš? Co, no, malinko jsem to tady rozsypal, nic hroznýho. Hele, krabička, co pak v ní asi bude? A do prdele. Tome, tohle mi nebudeš věřit. Co? Co je v té krabičce? A safra, myslíš si, že to je to, co si myslím já? No jako doutníky to nevypadá. A na krystalovej cukr je to zase moc velký. Řekl bych tomu, že to jsou diamanty. A není to jenom bižuterie. Víš, že ty doutníky vyměňujou za zrcátka, korálky a kvíle píčoviny a tohle jim náhodou zbylo? Tohle jsou, Tome, diamanty. A je jich sakra moc. Já jsem věděl, že bych Salieri jen tak neriskoval kvůli blbým doutníkům. No vypadá to, že jsi měl pravdu. Co budem dělat? Necháme si je. Cože? Myslíš, že by nám tohle prošlo? No mohli bychom říct, že jsme nějaký bedny ztratili při honičce, nebo... Ani na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. Vrať to tam, kde jsi je našel. Nechci skončit s dírou v čele. No... A co kdybychom si každej vzali jeden nebo dva? Myslíš, že ví, kolik jich tam mělo být? Pauli... Okej, už je dávám zpátky. Ale co když o nich Salieri vůbec neví? Myslím, že můžeme zjistit úplně jednoduše, jestli o tom ví nebo ne. Jak? Hele, sam už ho sem veze. Oťukneme si ho. Výborně, chlapci. Dokázali jste to, čeká vás. Zasloužená odměna. Jedna bedna se rozbila, ale to nic. Hlavně, že ty zadní jsou v pořádku, výborně. Máme ty bedny vyložit, rozdělat a doutníky dát do skladiště? Ne, ještě ne. A proč vy? Já na to někoho zavolám. Přece nejste moji skladníci, ne? Teď si běžte pěkně odpočinout, chlapci. Výborně, chlapci. Pauli, zítra se u tebe stavím a domluvíme se na tom kšeftu, okej? Okay? A? Tak dobře. No a to by bylo z tohohle dílu všechno. Takže pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte tam hodit like nebo komentář. Po případě, kdo jste nedali, můžete dát ještě odběr. No a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka, takže zatím zdarec.